Strana 56, cvičení 5, samostatně si přečtěte zadání, vyřešte, přerušte video a až budete mít vše hotové, tak si porovnáme svá řešení. Dejte se do práce. Hotovo? Tak jdeme na to. Vyřešte úkoly dle zadání. Tak, úloha A vypočítejte obsah jedné stěny krychle. Jedné stěny krychle. Vidím, krychle je tady hrana 6 cm, krychle má všechny stěny ve tvaru čtverce, takže budu počítat obsah čtverce. S rovná se, čili jako tu hranu, jako sousedná násobení sousední hran, dosadíme 6 cm krát 6 cm obsah té stěny rovná se 36 cm čtverečných. Podíváme se na řešení. Výborně. Pokračujeme dál. B. -čko. Vypočítejte povrch celé krychle.

16 cm čtverečných. Výborně. Kontrola. Jdeme na C. Vypočítejte součet délek hran krychle. Tak, v první řadě bych musel vědět, kolik ta krychle má hran. Vy, to, vy, vy jste to věděli hned? 12, že jo? Tak přepočítáme. 1, 2, 3, 4...

No a jedeme dál, Dčko, tak já budu pokračovat tady. Která stěna je protější ke stěně ADHE? A, D, H, -E? a -D -H -E. Takže to je tahle ta stěna a ta protější s ní nemá vůbec nic společného, žádný vrchol, žádnou hranu, takže je to tahle ta takže to stěna B, C, G, F. B, C, G, F. Výborně. Tady jsem si do toho trošku maloval, tak abych měl prostor. Ečko, které vrcholy jsou sousední s vrcholem G. Vrchol G tady. Tak, sousední jsou na jedné hraně. Takže C, F, H. Jsou ty C, F, H. Je to tak? CFH. F, H. Dokonce i ve stejném pořadí jsem to napsal. Tak, tohle bylo poslední cvičení na stránce závěrečného opakování. A já jenom doufám, že jste všechna tato cvičení na této stránce vypracovali co nejúspěšněji.